Čím jsem chtěl být jako dítě, to si pamatuju docela přesně. Já jsem chtěl být strojvedoucí, machine fearou. Pokud vezmu období puberty, tak určitě rockovým hudebníkem. Hrál jsem v kapele a byl to můj sen. Když jsem byl úplně malý, tak jsem samozřejmě chtěl být popelář. Objevte svoji budoucnost na Týdnu vědy a techniky. Nezamhouříme oka, protože jsou holčičky, které nechtějí usínat po tmě. Podporujeme nové technologie, protože i tátové si chtějí mít kde hrát. Máme energii být jiní, aby skvělé věci nezůstaly jen ve vašich představách. E.ON. Dobrý večer. Vítám vás na dnešní panelové diskuzi v rámci Týdne vědy a techniky. A ještě než začneme představovat všechny hosty, pojďme si udělat takový krátký přehled o tom, že umělá inteligence a robotika tady je překvapivě déle, nebo ta myšlenka je tady překvapivě déle, než by nás možná napadlo. Už v roce 400 před Kristem psal řecký matematik Architas Tarentský o možnosti vyrobit robotického ptáka. A, omlouvám se. Technický problém. Dá se, že jsem zaplý. A technika zklamává hnedka v první části. Tak. A výborně, už fungujeme, jak máme. V roku 1495 narýsoval Leonardo da Vinci svého robotického rytíře, který měl mávat rukama, pohybovat hlavou a dolní čelistí. V roku 1783 vyrobil Jacques de Vaucanson prvního fungujícího robota, když vyrobil figurínu schopnou hrát na flétnu a také mechanickou kachnu, jak vidíme. Rok 1920, Karel Čapek a jeho dílo RUR a slovo robot. A teď velký skok do už aplikace trošku té myšlenky. V roku 1997 porazil poprvé počítač Deep Blue od IBM šachového mistra světa Garry Kasparova. A třeba rok 2011 mezi dalšími velkými úspěchy, kdy počítač Watson, taky od IBM, poprvé porazil lidské nejlepší hráče ve hře Jeopardy, kde se otázky a úkoly pokládají v přirozené řeči. To byla minulost a dnešním tématem je ale hlavně to, jaká bude budoucnost umělé inteligence. Na to nám odpoví řada skvělých odborníků, které tady dneska máme, vážených hostů. Já bych je po pořadě představil. Nejdřív paní Alžbětu Krauzovou, paní magistru Alžbětu Krauzovou z Ústavu státu a práva Akademie věd České republiky, kde se specializuje na informační a komunikační technologie. Dobrý večer. Pan profesor Vladimír Mařík, ředitel Českého institutu informatiky, robotiky a kybernetiky při ČVUT. Pan profesor inženýr Jan Fluser z Ústavu teorie informace a automatizace Akademie věd České republiky. Pan profesor Roman Barták, zástupce vedoucího katedry teoretické informatiky a matematické logiky na Matematicko-fyzikální fakultě Univerzity Karlovy. A nakonec i pan profesor Jiří Wiedermann, zástupce ředitele Ústavu informatiky Akademie věd České republiky. Je to diskuze panelová, takže ještě než začneme, tak něco málo k pravidlům toho, jak se pokládají otázky, protože částečně samozřejmě budu s panelisty komunikovat já jako moderátor, ale převážně hlavně vy. Je tady mezi námi asistent nebo asistentka, který by měl rozdávat mikrofony. V průběhu diskuze bude několik momentů, kdy budete moct pokládat svoje otázky. Budou jasně zřetelně oznámeny a vlastně v podstatě po celou dobu budete moct vymýšlet svoje dotazy. Takže pravidla jsou prosím jenom taková, když budete vědět svoji otázku, přihlašte se nebo mávněte na toho asistenta nebo asistentku, který rozdává mikrofon a mluvte pouze, pokud budete mít v ruce mikrofon. To z toho důvodu, že celá tato naše diskuze se přenáší na webové stránky a kdo se zeptá bez mikrofonu, tak logicky nebude vůbec slyšet. A poslední poznámka technického charakteru, prosím, jestli máte mobilní telefon sebou, stižte ho, vypněte ho, bude nás určitě rušit.
Tak, hned na první téma. Jo, a ještě bych zapomněl taky podstatnou věc. Já se jmenuji Martin Tiburec, pracuji jako redaktor vědecké redakce České televize. Budu vás dnes provázet tou debatou. Pánové a dámo, kde všude se s umělou inteligencí a robotikou setkáváme už dnes, aniž bychom si to možná uvědomili? Jinými slovy, kde už dnes je sci-fi? Pane profesore. Já bych začal a nechci vystřílet všechny možnosti, takže řeknu jenom jednu. Google. To je umělá inteligence par excellence, když si to neuvědomujeme. Zatím je jedna z největších, neli největší firma, která pumpuje strašně moc peněz do toho, a Google není jenom to, že tam zadáme otázku a najdeme odpovědi. To je nějak důmyslně uspořádáno podle vašich preferencí, dá se tam vyhledávat pomocí obrázku a těch možností je ještě daleko víc. Ale říkám, abych začal, tak jsem vzal tenhle příklad, který každý z vás zná, a nechám prostor pro další panelisty, aby přišli s dalšími nápady. Děkuji. Pane profesore? Tak já možná budu pokračovat a začnu trošku obecnějiš, protože když se řekne umělá inteligence, tak my vlastně nevíme, co to přesně je, takže já můžu říct příklad, o kterém někdo řekne, že to zdaleka není umělá inteligence a on tam třeba začínal. Příklad je e-mail. Pro ty mladší z vás to je takový nástroj, kterým komunikují vaši rodiče, a spam znají asi všichni. Odstranění spamu, to je dneska problém, který je velký, 95% možná víc mailové komunikace je spamu. A to, že vám nepřijde do schránky, to je vlastně trošku díl umělé inteligence, která ten spam rozpozná a odfiltruje. A někdy odfiltruje i teda nespam, že jo, samozřejmě. Moc děkujeme. Ještě je tady nějaká skrytá funkce umělé inteligence, o které nevíme pořádně. Já si jenom neodpustím trochu skepticismu, protože bohužel, anebo bohudíky, s umělou inteligencí, tak jak si ji představujeme z filmu Terminátor, anebo i ze zmiňované knihy Karla Čapka, tak se dneska ještě nesetkáváme. To prostě neumíme, současná technologie tak daleko není. A to, co tady kolegové vymenovali jako příklady a řada dalších v mobilních telefonech, v lékařských přístrojích a všude možně, tak to jsou v dnešní době, to jsou zatím jenom velmi důmyslné, ale pořád jenom deterministicky naprogramované stroje. Takže na tu skutečnou umělou inteligenci si budeme muset ještě počkat a kdo ví, jestli se ji někdy dočkáme. Máte na mysli takovou tu takzvanou univerzální, tu silnou? Ano, ano, ano. Co vy, pane profesore Maříku, jste tak skeptický? Také? No, já tady bych trošku reagoval na pana profesora, protože ono jde o to, co je to umělá inteligence. Jestliže umělá inteligence je vědní disciplína, která má vyvíjet systémy, které napodobují inteligentní chování člověka, tak pak stěží najdeme obor, já jsem se rychle snažil, kde zatím nepronikla. Jestliže se na druhé straně díváme na umělou inteligenci jako na jakési božské orákulum, které jednoho dne sestoupí z nebes a všechno za nás vyřeší, tak to je opravdu ještě nemáme. Čili myslím si, že musíme se na to dívat jako na výsledky té vědní disciplíny umělá inteligence, robotika, které už jsou vidět téměř všude, nebo všude, to je vidět v dopravě, v lékařství, ve vaší ledničce, při řízení, zavlažování na zahradě. No a samozřejmě není to ještě ta inteligence, o které sníme ve filmech a na kterou stále čekáme, ale já myslím, že ještě o tom tady bude řeč. Děkuji. Paní Krausová? Tak já vás seznámím s nějakou umělou inteligencí v právu, protože v právu umělou inteligenci také používáme a už například existují prediktivní systémy, které předpovídají, jak který soudce, tedy zejména v anglosaském právu, pravděpodobně rozhodne určitý případ. Dokonce i jsou systémy, které pomáhají soudcům určit, s jak velkou pravděpodobností jistá osoba spáchá nějaký přečin v budoucnu. Moc děkuji. Jestliže je nějaká otázka z pléna, budeme rádi, když ji položíte. Ještě jsem zapomněl dodat, že my všichni jsme přenášeni i do sálu vedle, kde bohužel z technických důvodů není možné pokládat dotazy, takže pouze tady u nás. Když už mluvíme o tom, kde, jak daleko je umělá inteligence, tak Alan Turing, slavný britský matematik a takový
praotec umělé inteligence, nebo otec, publikoval, myslím, že v roce 1950 svůj slavný Turingův test, kdy je pozorovatel oddělený od dvou kabin, v jedné kabině je člověk, v druhé kabině je počítač, a klade oběma kabinám otázky, a v případě, že ten pozorovatel nepozná, jestli mluví s počítačem nebo s člověkem, na které samozřejmě nevidí, dostává odpovědi nějakým neutrálním způsobem, třeba na papíře, tak v případě, že ten člověk to nepozná, že mluví se strojem, tak je to umělá inteligence, která je skutečně inteligentní, podle této definice. Myslíte si, pánové a dámo, že máme dnes takovou umělou inteligenci, která by tímto testem prošla? Tak já odvážně začnu a řeknu, že samozřejmě už tím prošla úplně dávno. První systém AI zase jmenovali z nějakých 70. let minulého století a dokázal zmást dokonale a rozhodně nebyl inteligentní. Ten fungoval jenom tak, že podle klíčového slova odpovídal. Jo? Takže když našel slovo táta, tak se ptal, řekněte mi něco o vašem otci. A lidi si prostě mysleli, že mluví s člověkem, minimálně s nějakým terapeutem. Z poslední doby, ono to v novinách prochází každou chvíli, že jo, první systém splnil úkol Turingova testu, no prošel Turingovým testem, že jo, nejznámější asi Eugene Guzman, to není člověk, to je jméno programu, který simuloval nějakého ukrajinského hocha, nevím, jestli bylo 14 let, a ten dokázal zmást lidi dost dobře. Proč ukrajinského hocha, že jo? Protože se předpokládalo, že on nemusí mluvit perfektně anglicky, takže když ten počítač udělá nějakou drobnou anglickou chybu, není to žádný problém. Navíc je to pubertální kluk, takže si může vymýšlet spousty hloupostí, takže když odpoví na nějakou otázku úplně nějakým podivným způsobem, tak se to zase bere, že to je v pořádku. Ale v žádném případě to není důkaz toho, že ten stroj nějakým způsobem myslel. Jo? Je to prostě jenom simulace, která dokáže lidi zmást, a to už je tady dávno a dokáže zmást úplně v pohodě. Ano, děkuju. Já bych k tomu jenom chtěl říct si toto. To se považuje mediálně jako nějaký průbířský kámen umělé inteligence, ale to zdaleka není tak. Jednak teda Turing v tom svém slavném článku tvrdil, že takováhle věc, projít tím Turingovým testem, tak on stanovil po dobu 5 minut a průměrný člověk, že nepozná, že komunikuje s počítačem. Tím Turingovým testem se seriózně nezabývají žádné laboratoře nebo nějaké velké firmy. Je to záležitost jedinců nebo garážových programátorů, kteří se účastní takových soutěží, a jak říkal kolega, tak zkrátka jeden z takovýchto programátorů udělal teda toho konverzační program, který potom se to dementovalo, jako že vlastně, že to není pravda a že to neprošlo tím Turingovým testem, ale jak říkám, není to problém, kterým by se seriózně vědecká společnost nebo obec zabývala. Kdybychom jako chtěli moc a soustředili na to větší síly, tak by se to pravděpodobně podařilo velice brzy splnit, ale jak říkám, ten význam by to mělo spíš mediální, než nějaký, že by to posunulo zásadním směrem umělou inteligenci. Děkuji. Máme dotaz z pléna? Výborně, děkujeme. Pokud je tady mikrofon, tak prosím o podání. Dobrý den, já bych měla dotaz, jestli existuje nějaká otázka nebo série otázek, které bezpečně odhalí, že se teda jedná o komunikaci s nějakým robotem nebo s nějakým programem a ne s reálným člověkem, jestli lze toho robota vlastně na druhé straně nachytat. Pane Maříku, děkuji. Tak prosím vás, v současné době Amazon podporuje soutěž, která právě má prokázat, že člověk je schopen s tím nebo strojem mluvit aspoň 15 minut, aniž rozpozná, že se jedná o člověka, je to ten Alexa Competition. A tam třeba v omezené oblasti, to znamená třeba se ptá na odjezdy vlaků nebo na programy divadel a tak dále, ta konverzace probíhá velmi příjemně, je to těžké rozpoznat, že mluvíte se strojem, nikoli s člověkem. Jakmile uhnete z té oblasti,
tak ten stroj odpovídá úplně na něco jiného. Čili tím Turingovým testem mohou projít systémy, které jsou zaměřeny na určitou oblast a mají k dispozici znalosti z určité oblasti. Jakmile začnete pokládat otázky, které jsou z různých oblastí, tak zatím každý systém vyvedete z rovnováhy a on prostě kolabuje nebo odpovídá tak, že se tomu můžeme jenom zasmát. Děkuji. Máme ještě nějaký dotaz k tématu? Tak já bych se možná zeptal, pánové zmínili, že samozřejmě tato definice je velmi zastaralá, konec konců je i skoro 70 let stará, ale zeptal bych se tedy jinak, jaká je správná definice, jednoduchá nějaká, přístupná k tomu, co je tedy vlastně ta, a teď mluvím o té velké, silné, univerzální umělé inteligenci. Podle čeho se teda pozná? Tak já zkusím asi neodpovědět, protože ona vlastně taková definice neexistuje. A to neexistuje z principu, protože my nevíme, co to je inteligence. Jo? Takže umělá inteligence, když zkusíte najít nějakou definici obecně, tak najdete tu, co říkal profesor Mařík, což je to větní disciplína, která se zabývá návrhem systému, které dělají věci, co vypadají inteligentně. Ale protože nevíme, co to je ani inteligence, jak bychom ji podchytili, jestli ji má jenom člověk, nebo jestli ji můžou mít i zvířata nebo něco jiného, tak samozřejmě není možné definovat něco jako umělá inteligence. To, co my tady chápeme pod tím pojmem umělá inteligence, je to, čemu se říká tak nějak ošklivě slabá umělá inteligence. Jo? To je přesně to zaměření na nějakou konkrétní oblast a dosáhnutí výsledků, které jsou třeba lepší než člověk. Ta všeobecná umělá inteligence, tam pokud vím, je pokrok za těch 70 let velmi mizivej a v podstatě nikdo jaksi nemá žádný systém, který by byl univerzální. Jo? Čili tam ten název v podstatě říká, že to je systém, který může dělat cokoliv. A udělat takový systém je asi velmi těžký. Moc děkuji. Pane profesore? Jestli můžu, já to doplním. Pan kolega měl naprostou pravdu, že taková definice neexistuje. Nicméně, když se různí odborníci na umělou inteligenci snaží aspoň vyjmenovat vlastnosti, které by taková univerzální inteligence měla mít, tak většinou zmiňují kreativitu, zmiňují schopnost improvizovat a rozpoznávat situace, nikoli v objekty, ale rozpoznávat situace, děje a učit se z nich a zobecňovat. A tohle to jsou vlastně vlastnosti, které předpokládáme i u inteligentních lidí, když to nějaký člověk nemá, tak o něm neřekneme, že je inteligentní. A tohle v podstatě není definice, ale jsou to vlastnosti, které bychom od té umělé inteligence čekali. A současné systémy to nemají zatím. Máme dotaz z pléna? Ano, prosím, počkejte na mikrofon. Dobrý večer. Já bych se chtěl zeptat na to, jak jste zrovna hovořil o těch vlastnostech té umělé inteligence, která bychom mohli považovat za všeobecnou nebo to, co považujeme za inteligentní. Tak dle mýho názoru, nebo co jsem jako různě čet, tak v podstatě systémy už jsou na takové úrovni, že v každé z těchto oblastí předčí člověka. A chtěl bych se zeptat, kdy vidíte, že opravdu vyvineme systém, který splní všechny tyhle požadavky do jednoho, aby byl v podstatě lepší než člověk. Nebo když se říká jako singularita, jakože v podstatě, když tak, jestli můžete. Hleďte, upřímně vám řeknu, že neumím odpovědět. Tohle je hrozně těžký, protože udělat extrapolaci na základě minulého vývoje někam a říci a za pár let budeme přesně tady, to takhle to v technologiích nefunguje, protože se nedá předvídat nějaký kvalitativní skok. Takže klidně může být správná odpověď, já jsem jako trošku skeptický člověk v tomhletom, správná odpověď klidně může být, že vlastně za strašně dlouho nebo skoro nikdy, ale nakonec se může stát, že tak jako se to stalo mnohokrát, dojde k nějakému kvalitativnímu skoku, ať už v teorii, anebo v technologii. A my takovýhle systémy třeba uvidíme za 10 let, což já si to nemyslím, ale třeba ano. A dneska by vám to většina lidí asi neřekla právě proto, že nejsme schopni předvídat ten skok v té kvalitě. Takže já nevím, já odpovědět neumím, kdybych odpovídal čistě sám za sebe, tak budu velmi skeptický a řeknu vám, že to je jestli tak za mnoho desítek let. Chtěl bych se ještě vyjádřit. Pan profesor Wiedemann se hlásil první. Děkuji. No, já bych k tomu řekl, jedná se tady o to, abychom tu technologii naučili kognitivní funkce na úrovni člověka.
Ale už ten samotný fakt, že my tu inteligenci nedovedeme definovat, tak to se pak těžko teda konstruuje, když nevíme, co přesně. A ještě je tady jeden problém, který je tak v oblasti teorie mysli, a to je vědomí. Otázka je, jestli ten systém, o kterém hovoříme, že by byl nějak superinteligentní, má mít nebo nemá mít vědomí. A o tom nemáme absolutně žádné potuchy, jestli jiný substrát než mozek třeba může mít vědomí. Takže tam je spousta překážek, když o tom nic nevíme, nevíme, jak na to, jak začít to programování nebo učení, nebo cokoliv, a tím pádem ani ta predikce není možná. Ale jsou lidé jako pan Kurzweil, Ray Kurzweil, což je takový evangelista umělé inteligence, který vypočítal pomocí extrapolace a nikoliv pouze lineární, že to bude v roce 2037, kdy nastane takzvaná singularita. A tento dobrý muž, kterému je už tak kolem 70, teď dělá všechno možné, aby se dožil tohoto data, takže začal jíst vitaminy a žít zdravě. A zkrátka on tomu věří, ale já taky jsem skeptický a taky bych se přiklonil k tomu, že to bude ještě daleko před náma a že napřed by se měl stát jakýsi průlom v té, řekněme, psychologii nebo neurovědách, abychom aspoň věděli, jak lidský mozek zvládá tyto věci, a pak se to pokusili napodobit. Ne doslova, ale prostředky, které nám technologie budou nabízet v té době. Profesor Bartáku. Já bych ještě polemizoval s tou otázkou, která říkala, že ve všech těchto oblastech jsou stroje už samostatně lepší než lidi. To není pravda, myslím. Jak budeme měřit kreativitu? Když se řekne, že stroj by měl být kreativní, jak řekneme, že je něco nebo někdo více kreativní než někdo jiný? Když budeme můžit měřit adaptabilitu na cizí prostředí, jak budeme přesně charakterizovat, že se nějaký zařízení, nějaký člověk adaptuje lépe? No? Ono, když to není úplně dobře měřitelné, tak těžko můžeme říct, že je něco v něčem lepšího. Ta slabá umělá inteligence, ta má tu výhodu, že si typicky stanoví nějaký měřitelný cíl a může vidět ten progres, ten pokrok. Jo, když budeme mluvit o odstnu, no tak ten cíl byl vcelku zřejmý, že jo, kolik otázek to dokáže odpovědět. Ale u těchto z těch oblastí, jako je kreativita, schopnost se učit, že jo, jako stroje se umí učit, ale jako učí se lépe než lidé, jako obecně nebo hůře, to, že rozpozná líp obrázek, ten stroj je lepší než člověk, když mu strčím jiný obrázek, on řekne úplnou kravinu, kterou by ten člověk neřekl. Čili ona není, myslím, úplně pravda, že by v těchto z těch jaksi trošku vágních formulacích byly stroje samostatně lepší než lidi. Takže dohromady to je samozřejmě ještě o něčem jiným. Moc děkuji. Doplnění ještě, ano? V tom případě bych se chtěl ještě zeptat na jednu věc, a jestli jste i skeptičtí v tom, že vzhledem k tomu, že to není měřitelné, že nemůžeme přesně deterministicky definovat a podobně, jestli sdílíte jako strach, jako mají různí lidé jako Elon Musk a podobně, ohledně budoucnosti toho, že to vlastně nemůžeme definovat a že vlastně neurčíme ani kdy nás vlastně předběhne? Já bych možná doplnil tady k té otázce, jestli bychom to mohli zkusit formou ankety, a od každého poprosím jenom ano a ne. Ano nebo ne tedy. Tak odzadu, pane profesore. Otázka, jestli máte stejné obavy jako například Elon Musk, jestli můžete když tak zopakovat? Jo, který se bojí, že umělá inteligence nás převálcuje, když to zjednoduším? Já myslím, že musíme se ptát, co měl na mysli, jaký časový horizont tenhle pán. V nejbližší době a v docela delší době se toho nebojím, a v té ještě vzdálenější, tam jsou jisté teoretické pochybnosti. Zatím tomu, jako těm představám, že se nám umělá inteligence vymkne z rukou, která souvisí právě s tím, jestli bude mít svobodnou vůli, řekněme, a v tom případě si může sama stanovovat cíle, které můžou obejít nějaké představy lidstva o tom, co je etické a co neetické. Možná, že jo, ale to je tak daleko, že je dost předčasné o tom uvažovat. Když máme tady na mysli Elona Muska, tak já bych zmínil jiného takového guru umělé inteligence,
I když si nemyslím, že zrovna Elon Musk je guru umělé inteligence. Ale chce do ní investovat. Člověk, který má pocit, že do toho může mluvit. Tak já bych zmínil jednoho pána, a ten se jmenuje Andrew Ng, píše se to Ng, což je americký umělý inteligent, dá se to takhle říct. Člověk, který se zabývá umělou inteligencí a byl šéfem vývoje v Google, potom přešel do Číny, do firmy Baidu, což je americký Google, který v současné době, myslím, že velice šlape tomu původnímu Google na paty, ne-li předbíhá. A ten řekl tohle. Bát se v dnešní době umělé inteligence a toho, že nás jako jednoho dne nějakým způsobem nám začne vládnout, je asi takové, jako kdybychom se v dnešní době báli přelidněný Marsu před tím, než tam přistaneme. A to se mi zdá být velice, velice příhodné. Moc děkuji. Chce ještě někdo z dalších hostů se k tomu krátce vyjádřit, nebo může mít na další téma? Povídejte. Ne. Super. Takhle jsem si to představoval. Děkuji, pane profesore. Já jsem řekl ano. Prosím? Chcete se, pane profesore? Ne. Dobře. Možná. Vynikající. Tak teď jsme trošku spekulovali o datech, která jsou poměrně daleko, 2037, ale tohle bude teda rok 2027. Kde všude potkáme umělou inteligenci za 10 let? Já tady mám takové ilustrační obrázky. Je to robotický chirurg, který sám dělá operaci. Už dnes něco takového určitě existuje. Částečně je to robotická manželka. Mohl by to být samozřejmě, abychom byli vyvážení, i robotický manžel. No a ten poslední obrázek nechám bez komentáře. Pánové, když se teďka budete soustředit přímo na vaší vlastní specializaci v rámci tohoto oboru. Třeba pan profesor Flusser, vy děláte především zpracování obrazu, nebo hodně se na něj soustředíte. Kam byste se za 10 let chtěli dostat? Tak já nevím, jak to zrovna souvisí s těmi obrázky, které jste tady ukázal, ale já vám na to ještě tak odpovím potom. Ale tenhle ten obrázek totiž krásně evokuje jednu oblast nebo jeden z důvodů, proč bychom se měli té uvozovkách umělé inteligence bát, ale v jiném slova smyslu, než tady to předtím zaznělo. V těch sociálních interakcích, když si pořídí všichni domů robotickou manželku, která nemusí být vůbec inteligentní, ale lidi se k ní upnou, tak ztratí sociální kontakty, ztratí za chvíli schopnost spolu komunikovat a tohleto povede k úpadku populace, ne proto, že ta umělá manželka vám ublíží fyzicky, ale ublíží vám psychicky to, že nebudete mít kontakt s živými lidmi, že se zaměříte jenom na kontakt s takovým, to ani nejsou umělé inteligentní bytosti, to jsou prostě jenom umělé bytosti. Tak to jenom, že jsem okomentoval ten obrázek. Kde bych viděl svůj obor za 10 let, hleďte, máme tady na celou panelovou diskuzi jenom hodinu a půl, tak já bych to možná nechal na jindy, tuhle tu otázku. Dobrá. Pane profesore? Já když teda vidím tu otázku, tak jsem si říkal, jako hledal a bylo by zajímavé, kde ji nepotkáme. To by byla asi jednodušší odpověď. A já si myslím, že nepotkáme v oblastech, kde teda potřebujeme kognitivní činnost, budeme vyžadovat vyšší kognitivní činnost od těch systémů. A pokud by šlo o roboty, tak pokud vím, a na to jsou tady větší experti, tak existuje jako problém velice jemné zručné dexter hand, jako zručná ruka. Tomu říkají Angličané blackberry picking. Až bude robot schopen sbírat borůvky v nějakém neznámém terénu a bude schopen zkrátka bez toho, že by je rozmačkával a vyhledával na tom keříčku, tak to bude znamenat zase další pokrok, si myslím. Ale kde ji nepotkáme, možná, že to je inspirativnější otázka, než to, kde všude ji potkáme. Pane profesore Maříku, kdybychom se zaměřili na roboty?
Dobře, já si myslím, že nejvíce jich uvidíme v průmyslu. A to proto, že průmysl do toho vkládá obrovské peníze a také mu to přináší zpět ekonomické efekty. Čili pokud se týká robotů, tak si myslím, že to bude průmysl za 10 let. Pakliže by se týkalo umělé inteligence obecně, tak si myslím, že největší uplatnění najde tam, kde ji moc neuvidíme. A to je v tom virtuálním prostoru. Na internetu, při různých kybernetických válkách, tahanicích, pokusech něco napadnout, něco zničit, něco ubránit, tam teda ta umělá inteligence bude řádit na obou stranách. Ale zpátky k těm robotům. Víte, že teď je v Evropě poměrně populární takzvaná čtvrtá průmyslová revoluce, průmysl 4.0, tam se hovoří o té robotice, také kromě umělé inteligence a automatického řízení. V Japonsku mají místo toho Robotic Revolution Initiative, čili tam se zaměřují jenom na roboty a jejich užití. A zatímco my tady v Evropě šílíme, jak nacpeme roboty do každé výrobní haly, tak v tom Japonsku se nejméně z poloviny věnují tomu, jak zlepší sociální život lidí s pomocí robotů. Takže například velkým problémem Japonska jsou singles. A ty singles, tam jsou dokonce představy, dokonce jsem letos v dubnu diskutoval s jednou členkou císařské rodiny, která je velmi vzdělaná, zabývá se otázkami umělé inteligence. A ta říkala, že teď pro Japonsko je nejdůležitější, aby vyřešili problém singles. A že tedy ty roboti by mohli, pokud budou hodně se podobat člověku, budou trochu mluvit, budou reagovat na nějaké projevy emocí a sami mít třeba nějaké projevy emocí, takže by v podstatě ty lidé mohli někde splašit dítě, oplodnit se a potom vychovávat dítě, ta žena, s tím robotem a že by jí to úplně stačilo. A přitom by měla sociální kontakt a neztratila by tu schopnost komunikovat s dalšími, ale nemusela by s jiným člověkem žít. Přišlo mi to až zvrhlé, ale tam je to skoro oficiální program, jak roboti mají vyřešit sociální program, problém singles. Takže uvidíme, kam se dostanou za 10 let, ale já bych nejvíc těch robotů pořád čekal v tom průmyslu. Děkuji. Paní Krausová, uvidíme roboty i u soudu, jakožto obviněné, žalující, svědky. Tak já jsem tady původně chtěla odpovědět na to, že čekám, že právní věda v 10 letech, snad už dříve, vyřeší problémy týkající se odpovědnosti, ochrany soukromí a otázek spojených například s autorským právem. Nicméně, co se svědků týče jako robotů, tak například u autonomních vozidel se předpokládá, že když dojde k nějaké nehodě, tak v budoucnu by výrobci a provozovatelé měli být schopni poskytnout data z těch automobilů právě pro nějaká jednání. Takže nikoliv, že by přijel inteligentní automobil a robotickým hlasem odpověděl, co se stalo, ale spíše, abychom měli data z těch robotů. Děkuju, dáme prostor pro otázky z publika. Přihlašte se, nebojte se. Tak, pan kolega a pan kolega, dáme hnedka vám taky prostor. Dobrý den, já bych se chtěl zeptat, pokud se teda zlepší ty motorické schopnosti, je možnost, že roboti nahradí lidi v různé mechanické práci, popřípadě i nějaké tvůrčí nebo v oblasti služeb, a lidi vlastně nebudou mít potřebu pracovat nebo nebudou mít ani tu možnost, že vlastně roboti nahradí? Prosím. Jestli mohu. Tak já si myslím, že mezi lidmi a odboráři to podporují, představa panuje, že roboti vytlačí lidi a lidi budou bez práce a budou tu tisíce nezaměstnaných. Studie OECD ukazuje, že za posledních 15 let bylo nasazeno celkem, prostě bylo nahrazeno práce 10 milionů lidí, roboty, ale vytvořily se díky tomu nové pracovní možnosti pro 21 milionů lidí. Čili stejně jako každá revoluce, jako i ta, která byla způsobená elektřinou nebo párou, nakonec vygeneruje víc míst, než jich odebere.
To je první věc. Druhá věc, my se dneska na roboty trochu díváme jinak, než třeba před 10 lety. To jsme měli zavřeny v klecích, ty roboty, báli jsme se jich a oni prováděli jenom velmi těžkou práci bez zásahu člověka. Dneska ti roboti vylézají z klecí a stávají se vlastně kooperujícími. Je nová kategorie robotů, roboti kooperující s člověkem. Ty jsou schopni rozpoznat, že člověk je v blízkosti, zmírnit svoji sílu, rychlost a dokonce se od něj naučit některé pohyby nutné třeba k montážním nebo jiným operacím. Čili začínáme se na roboty dívat jako na prodlouženou ruku člověka, jako na nové nástroje, které s člověkem spolupracují. A cílem je, aby člověk byl v práci méně namáhán, aby pracoval kratší dobu, a aby prostě ta práce ho neunavila natolik, že už si neužije toho svého volna. Čili úplně ten nejvýznamnější cíl té robotizace je člověku usnadnit život, udělat mu ho příjemnějším. A myslím si, že k tomu to postupně směřuje. Děkuji. Ještě byla jedna otázka, nebo chcete někdo, pánové, doplnit něco? Tak, můžeme dát další otázku. Dobrý večer. Byl tady zmíněn průmysl 4.0. Já si dovolím tvrdit, že tím největším tahounem v inovacích bude zbrojní průmysl, robotické zbrojní systémy. To je zcela bezkonkurenčně. Děkuji. Chce to někdo komentovat? Je to skutečně tak, že všechno potáhne armáda a zase zbrojní úmysly? Tak já si úplně nemyslím, že by to byl jenom zbrojní průmysl, ale samozřejmě tam ten tlak od armád je vytvářet zbraně, které nepotřebují lidi, protože prostě protlačit u amerického kongresu, že někam pošlete vojáky, kteří tam budou umírat, je mnohem těžší, než říct, tak tam pošleme několik dronů a když jeden spadne, no tak se nic nestane. Čili to jistý nebezpečí je. Nemyslím si, že to bude úplně tahoun toho výzkumu. Speciálně v umělé inteligenci hodně pozoruju, že řada lidí je obezřetná, ty, co dělají ten výzkum v umělé inteligenci a někteří říkají, že nebudou rozhodně dělat výzkum pro armádu. Ale samozřejmě jsou další, kterým to je úplně jedno. Ale můj názor je, že to nebude úplně ten tahoun, ale nebezpečí tam je robotických zbraní. Pane profesore Maříku? Já plně souhlasím s panem profesorem Bartákem, když vidím dneska to úsilí těch předních výzkumných organizací průmyslových a těch obraných, tak musím říct, že v této chvíli ty obrané spíše pokulhávají za tím, jaké věci se přinášejí do průmyslové výroby. Čili myslím si, že určitě to nebude ten hlavní hegemon, jak by se mohlo zdát, to vojenství, ale to, kde se nakonec ty peníze vydělávají a mohou se rychle reinvestovat. A musím říct, že i ta etická stránka hraje roli a jako výzkumníci jsou nakloněni tomu udělat cokoliv, třeba pro průmysl, ještě více pro zdravotnictví, ale už mnohdy váhají nad tím, jestli budou dělat nepěkné věci, které mohou poškodit nás všechny. Děkuji. Pokud máme nějaký další dotaz, určitě se nebojte ptát, prosím. V první řadě je dotaz. Tak, děkujeme. Dobrý den, já bych se rád zeptal, proč je pořád taková snaha se sféře 5 držet toho výrobního průmyslu, toho modelu, který tady začal někde s průmyslovou revolucí, řekněme v 18. století. A proč je teda v tu chvíli vlastně z toho vycházející ten strach z té robotizace a z té ztráty práce díky té robotizaci? Neměla by tady spíš být jaksi změna způsobu myšlení v tom, že třeba legislativa bude tlačit na ten průmysl, aby třeba část svého business portfolia směřovala do kulturních akcí a vlastně z toho čistě výrobního průmyslu by se, nebo rozšířilo by se to portfolio i do těch jakoby sociálních a kulturních akcí, protože asi budoucnost lidstva není v tom, že budou všichni pracovat dole v dole, ale tam by měli nejspíš pracovat roboti nebo robotizované systémy a lidé by se měli zabývat zkrátka jaksi věcmi, které spíš budou sofistikované a budou se týkat jejich sociálních aktivit, než prostě ta těžká robotizace a já říkám 18. století. Děkuji. Já bych vás možná poprosil, kdybyste z toho zkusili ještě sformulovat jasnou otázku, na co se ptáte? Otázka je, proč je ten strach z té robotizace a proč tady není myšlenka
nějakým způsobem pozměnit ten model, to paradigma toho výrobního průmyslu, které se silně zaměřuje na výrobu, na neustále jaksi ten obrat, to znamená, snižují se tady roky záruk pro výrobky, protože se snaha vyrábět neustále jaksi více a více a snižovat ten cyklus, nebo zkracovat ten výrobní cyklus. A proč jaksi není v té společnosti snaha nechat to lidské jako lidem a tu výrobu opravdu potom automatizovat a nebát se toho? Tak, dámo, pánové, prosím. Tak vy jste ze začátku zmínil, že by to možná mohla být úloha legislativy, která by v podstatě tlačila tu robotizaci ještě i do jiných oblastí. Já se obávám, že legislativa by tady měla působit spíš jakoby nástroj odstranění nějakých negativních efektů, které má například ten trh. Když si trh žádá robotizaci v průmyslu a nahrazení vlastně té těžké činnosti, tak by bylo nesmyslné tlačit ty společnosti do toho, aby investovali do oblastí, které by pro ně nemusely být rentabilní. Samozřejmě my jako právníci můžeme podporovat určitou myšlenkovou změnu, například podporovat určitým způsobem více vzdělání a změnu té společnosti, ale právo tady není od toho, aby bylo jaksi direktivní, aby ten trh úplně měnilo jaksi jednoznačným způsobem. Mělo by k tomu dojít v nějaké shodě. Neměli by zákonodárci říci, tak to je jediný správný směr. Měla by se na tom ta společnost dohodnout. A v tomhle jsme si nerozuměli, tady jde spíš o iniciativu, o to, že třeba korejská vláda podporuje zkrátka nanotechnologie a tak dále, takže o určování nějakého rámce. A ta moje myšlenka byla spíš, jak si vytvořit takový rámec, aby ty společnosti nechali tu manuální práci zkrátka těm robotům a třeba část zaměstnanců převedli na typ biznisu, který prostě není robotizovaný a kde by se mohli jaksi realizovat lidé jako takový. Zkrátka mohlo by to ve finále třeba znamenat, že lidé budou mít kratší pracovní dobu, etc., etc. Pane profesore Maříku, je potřeba do toho nějak ze strany státu intervenovat? Tak především je potřeba se podívat, co je cílem té, řekněme, německé a potom i české iniciativy Průmysl 4.0. To je přesně to uvolnit lidi z výrobního procesu. Jejich práci, když už tam musí zůstat, zlehčit. Ale především se počítá s tím, že se uvolní lidé a půjdou více do služeb, do sociálních, jaksi do uspokojování sociálních potřeb, že nebudou muset tolik cestovat třeba do těch továren, že řadu věcí budou moct na internetu dělat i mimo města. Čili začíná to mít dopad na celou společnost. A to bylo jedním z hlavních cílů té čtvrté revoluce nebo té iniciativy. Podívejte se, jednou z takových továren, která už podle těch principů funguje, je Siemens montovna spínačů v Amberku. Tam za v podstatě 10 let při výrobě téhož zvýšili produktivitu práce 7x a o 2% zvýšili počet zaměstnanců. Ty zaměstnanci pracují v kratší pracovní době. Volně se jenom pohybují po té továrně, čili jejich práce je dohlížet, tamhle zasvítí červené světýlko, budu to tam opravit, asi se spříčil zásobník nebo něco, a odcházejí z práce po 6 hodinách naprosto odpočinuti. Čili to je ta správná cesta, jak jít dopředu. A teď přicházejí další úvahy, že my přece nechceme do nekonečna zvyšovat výrobu. My přece chceme výrobu omezit tak, abychom vyráběli jen to, co opravdu spotřebujeme, abychom neplýtvali zdroji, neplýtvali elektrickou energií. Jo. A teď v podstatě se připravuje další dokument, jako pro druhou fázi té revoluce, že v podstatě to bude společnost, která bude omezovat svoji spotřebu, bude sdílet stroje, tak aby výrobny nebyly v Německu na 3 místech, ale stačí jedno, které bude sdílené a bude lépe využité. Čili začínáme si uvědomovat, že udržitelný rozvoj záleží také na tom, jestli nespotřebujeme všechny zdroje, jestli je budeme spotřebovávat rozumně a jestli přitom lidé budou žít dostatečně hodnotným životem. Čili my říkáme, že sice je definován průmysl 4.0, ale on má dopad na celou společnost, měl by mít dopad na myšlení a proto také u nás už třeba vláda přijala opatření k tomu, že nebude
podporovat průmysl 4.0, ale takzvanou společnost 4.0. Nechce investovat do nových strojů, robotů, to ať udělá průmysl, a chce investovat do vzdělávání, do podpory rekvalifikace, do podpory prostě dalších aktivit, které člověka povznesou. A já si myslím, že je to hlavní důvod té průmyslové revoluce usnadnit život člověku, ale nejen nám, i našim pokolením, nevyčerpat jim všechny zdroje. Děkuju. Moc děkuju, pane profesore. Máme otázku z publika. Pan kolega. Já bych se chtěl zeptat ohledně to první části toho slajdu, který vidíme. Předpokládám, že na něj budete odpovídat, nebo že se k tomu dostaneme, jenom jsem chtěl se zeptat právě na tu první část ohledně autonomních vozidel, jestli v kontextu České republiky už nějakým způsobem pracujeme na legislativě, která by usnadnila vstup téhle technologie do Čech a podobně, nebo... Někdy na začátku roku nebo na jaře 2017 byla na ministerstvu dopravy zřízena pracovní skupina, platforma pro autonomní vozidla, která se vlastně od toho, myslím, že to je duben, od dubna se zabývá v 5 pracovních skupinách vytvořením právních pravidel pro autonomní vozidla. Zabýváme se tam jak etickými otázkami, tak právními otázkami, tak i dalšími technickými standardy a jejich vlivem právě třeba na ty právní otázky nebo vůbec na standardizaci obecně. Do konce roku by měla být hotová předběžně nějaká opatření, na základě nichž by mohlo dojít k návrhu zákonu. Děkuji. Pokud nemáme doplnění, já bych možná ještě trošičku převrátil tu diskuzi od té úplné aplikace k tomu trošku základnímu výzkumu. Máme tady na to taky odborníky. Co se týče třeba těch autonomních vozidel, na čem se tam teď nejvíc pracuje? Co je třeba největší úkol pro inženýry, kteří pracují na umělé inteligenci v té dopravě? Tak musím říct, že nejsem zrovna odborník, který by pracuje v oboru autonomních vozidel. Nicméně jeden ze současných názorů je ten, že autonomní vozidla se mohou výrazně skokově pohnout dopředu jedině tehdy, když budou jezdit po takzvaných inteligentních vozovkách, nebo vozovkách další generace. Což znamená, že to jsou vozovky, které budou vybaveny nějakými senzory, čipy, budou komunikovat s těmi auty. Tohle samozřejmě si vyžádá ještě nejen dlouhý výzkum, ale pak zejména dlouhé přebudování té silniční sítě na tuhletu inteligentní. Jinak, jako když se vrátíme k těm laboratořím, to, co se dneska děje, tak vidíte, že dneska autonomní vozidlo v relativně klidném provozu se umí pohybovat v podstatě bez problémů. Samozřejmě občas nabourá, hodně se mediálně přetřásala taková ta první smrtelná nehoda Tesly, kdy auto přehlédlo odbočující kamion, protože on byl hodně nasvícený a ještě mám pocit, že to bylo tak, že na kamionu z boku byla nějaká kresba, nějaké stromy nebo něco a ten rozpoznávací systém prostě nepoznal, že to je kresba, ale myslel si, že to je reálná krajina někde dál. Ale takové nehody se prostě stávají, budou se stávat vždycky, ojedinělé, ale pořád se věří, že ta autonomní vozidla budou mít bezpečnější provoz než vozidla s řidiči. Co je ale problém? V současnosti, jakmile dojde k nějaké nečekané události, kterou třeba ti konstruktéři nepředpokládali nebo nevložili do toho naučeného systému, tak člověk je schopen nějak zaimprovizovat, třeba špatně, ale třeba dobře. A tahle ta schopnost té improvizace, toho řešení nějakých nenadálých, nepředpokládaných situací, tak to si myslím, že dneska je slabé místo těch autonomních vozidel. Takže rozhodně, kam se bude ubírat rozhodně jako lepší ošetření těch nenadálých událostí. A pak stoprocentně se bude vyvíjet systém spolupráce vozidel s vozovkou a vyvíjet systémy pro inteligentní vozovky. Moc děkuji. Chce se ještě pan profesor Wiedermann? Já bych k tomu dodal samozřejmě to, co říkal pan profesor Flusser. Ještě se
očekává velký zlom v oblasti samoředitelných aut, když oni převáží, anebo už budou jedině taková auta. Protože to povede ke zvýšené bezpečnosti a k tomu, že auta budou moci navzájem komunikovat a každé auto bude vědět v určitém okruhu, jaká jsou ta, co se děje. A další věc, která souvisí s tou infrastrukturou, je zpřesňování navigace a zpřesňování navigačních map. Auta budou informovat o tom, jaké překážky jsou na cestě, jaké je počasí, jestli je tam kluská vozovka, a to se online rozšíří do všech aut v daném okolí například, nebo jestli je tam nějaká havárie, nebo nečekaná překážka, nebo dnešní navigační mapy moc neinformují o tom, jestli je někde nějaké stoupání, nebo padla mlha, nebo něco takového, takže toto všechno bude mít velký vliv na zvyšování bezpečnosti provozu těch elektronických vozidel a tam se taky soustředuje současný výzkum. Jenom jestli můžu krátce tohle doplnit, předobraz takového systému je současná mobilní aplikace Waze, kterou možná řada z vás zná a používají, tak až budou jezdit jenom autonomní vozidla, tak všechna budou napojena na nějaký takovýhle systém a ten systém bude opravdu optimalizovat ty dopravní zácpy a takovéhle krizové situace. A pak taky nebude docházet k tolika nepředvídaným událostem, o kterých jsem mluvil. Děkuji. Děkuji. Chce se ještě zeptat k autonomním vozidlům. Někdo, my u toho tématu možná ještě chviličku vydržíme. Taková ta klasická otázka té zodpovědnosti. Pokud autonomní vozidlo způsobí dopravní nehodu, kdo by za to měl být zodpovědný? Má to být řidič, výrobce nebo snad programátor? Vím, že ta otázka možná zní trošičku jako sci-fi, ale skutečně, pokud vím, tak se tím reálně zabývá třeba Evropský parlament i další národní instituce. Co by podle vás bylo nejlepší řešení? Hraje tam roli třeba i pojištění povinné? Jak by se to mělo vyřešit? Jak ta otázka zní, zdali je legislativně vyřešená odpovědnost za autonomní vozidlo, tak já se na to musím podívat v časové perspektivě, nebo spíš to vysvětlit v časové perspektivě. Jak už jsem tady poznamenala, v současné době se teprve buduje nějaká, nebo vytváří se teprve pravidla pro ta autonomní vozidla a v současné době v České republice podle zákona o provozu na pozemních komunikacích skutečně řidič by měl neustále mít kontrolu nad vozidlem. Tudíž ta odpovědnost, byť tady máme samoředitelné Tesly, tak bude vždy na tom řidiči. Samozřejmě otázkou je v budoucnosti, jak to vyřešit v případě, kdy ten řidič to auto nebude řídit a dojde k nějaké nehodě. Jak už tady zmínili kolegové, tak v podstatě do hry vstupují i inteligentní dopravní systémy, poskytovatelé navigací. Bude tam skutečně velké množství osob a budeme muset nějak tu odpovědnost řešit a ta pravidla bude skutečně složité určit. Co jste zmínil vy, tak Evropský parlament v současné době, nebo bylo to asi 16. února tohoto roku, vydal dokument s názvem Civilně právní pravidla pro odpovědnost, pro robotickou odpovědnost, kde v podstatě navrhuje, že v budoucnu bychom měli přijmout speciální pravidla a zatím se neví, jak bychom k tomu měli přistoupit. Jsou tady dvě možnosti. První možností je takzvaná absolutní odpovědnost, kdy v podstatě právě proto, že autonomní vozidlo se bude moci rozhodovat samo a my často nebudeme mít ani možnost vyložit ty procesy, na základě nichž se rozhodl a například způsobil nehodu, tak tady, protože nebudeme vědět, kdo je viníkem, zda programátor nebo zda tam byla konstrukční vada, tak bychom měli říct, vždy to byl například výrobce, nebo při tomto typu nehody to byl vždy programátor. Na druhou stranu, druhým přístupem je takzvané řízení rizik, kdy za případnou škodu
by odpovědnost nesla osoba, která mohla v danou chvíli minimalizovat ta rizika. Většinou by to tedy mohl být uživatel toho automobilu, případně v některých typech poruch by to mohl být zase výrobce. Bude skutečně nutné provést důkladnou analýzu a stanovit tedy ta pravidla, nicméně předpokládá se i systém povinného pojištění, z kterého by se kryly škody bez prokazování příčinné souvislosti. Děkuju. Je otázkou, kdo by chtěl jezdit v autě, které se údajně řídí samo, ale já jsem zodpovědný za to, že udělalo nějakou chybu. Pojďme se ještě podívat na další téma. Mimochodem jsme už ve dvou třetinách, zbývá nám poslední půl hodinka, takže určitě pokud máte nějaké dotazy, určitě se na nás obraťte. Ta další otázka se týká těch nejsložitějších, nejtěžších úloh, které čekají na odborníky v robotice nebo v umělé inteligenci, aktuálně teď. Tak, pánové, kdo z vás se toho ujme? Já už jsem dlouho nemluvil, tak se dlouho budu mluvit. No je to těžký říct, které jsou nejtěžší úlohy, ale rozhodně, už to i bylo zmíněno, velmi velký problém je systém a člověk. Když ty systémy budou samostatný, tak žádný problémy nejsou. Jakmile se do toho cyklu dostane člověk a ten systém s ním musí nějakým způsobem komunikovat nebo spolupracovat, tak to je strašně těžký. Kdybych se vrátil k těm autonomním autům, pokud by jezdili jenom autonomní auta, tak ten počet havárií bude pravděpodobně velmi, velmi malý. Když se podíváte, jaký havárie ty auta mají dneska, tak to není kvůli těmhle autům, ale kvůli lidským řidičům, který tu havárii způsobili anebo se chovali velmi, velmi nepředvídatelně. Čili ten obrovský problém, který já tam vidím, a ten není jenom technologický, je umělá inteligence a robot na jedné straně a člověk na straně druhý. Jak si budou předávat informace, aby spolu mohli spolupracovat? Máme dotaz? Já bych možná doplnil teda otázku. Jaký to rozhraní by mělo být? Měl by ten stroj být připojený přímo na náš mozek, nebo jaký jsou návrhy? Já budu hned reagovat. Takhle nedovedu si to představit, že by se mi někdo vrtal do mozku a strčil mi tam nějaký elektrody. Ne, to rozhraní musí být přesně stejný, jako je v současnosti mezi lidma. To znamená, když já budu řídit nějaký auto a pojede proti mně robotický auto, tak budu potřebovat vědět, aby to auto dělalo stejný signály jako řidič. Takže je to velmi těžký, že jo? Takže řidiči se například jenom podívají, vidí se, že očima sami sebe vidí a že ten druhý řidič o mě ví. Takže v tu chvíli se chovám jinak, než když jedu s autem, kde se řidič dívá úplně někam jinam a přestože já mám přednost, tak samozřejmě v tu chvíli čekám, že mi tam ten řidič vjede. Čili ta komunikace by měla být stejná, jako je teď mezi lidma. Robot by to měl poznat na základě toho, co dělá člověk, jaký dělá pohyby a jak to udělat na druhou stranu, jak ten druhý systém by měl reagovat, to se přiznám, že úplně nevím. Moc děkuji. Otázka? První řada, poprosím o mikrofon. Já bych se rád zeptal k těm autonomním autům, kde si myslíte, že se to zastaví, jestli se úplně odejme řidičům ta možnost řídit vlastní auto, protože řidič závodník nejspíš nebude chtít si nechat vzít tu možnost, aby řídil automobil. Čili kde se to zastaví, jestli bude možnost, aby si ten řidič sám vybral, jestli bude řídit sám jako závodník, anebo tedy nechá to na robotovi, anebo se to zkrátka úplně přenechá v budoucnosti tomu autonomnímu systému. Děkuji. Děkujeme. Já si nemyslím, že to bude tak, že by se něco zakázalo. Pokud bychom šli tímhle směrem, tak je to podle mě špatný směr. Ale je docela možný, že budou komunikace, na kterých budou vězit jenom robotické auta. To už dneska máme, že máme dálnice, na kterých můžou vězit auta jenom určitou rychlostí a nemůže tam je traktor a nemůže tam je cyklista. Čili pravděpodobně budoucnost bude taková, že se některé komunikace vyhradí jenom pro ty robotické auta, pravděpodobně to časem bude většina, ale pro hobíky, když to tak řeknu, že jo, pro člověka, který si to auto chce řídit sám, tak tu možnost určitě by měl mít, si myslím. Pan profesor Fusera, pan profesor Wiedermann následuje. Velmi krátce, já si myslím, že to skonverguje někam do situace, jako je dneska třeba řízení civilní letecké dopravy, kde ty piloti pořád jsou v tom letadle, ale to letadlo je v podstatě plně automatizováno a umělo by letět i přistát samo. Dost možná, že bude jakýsi dispečing těch autonomních vozidel,
a ten v případě nějaké krizové situace prostě nařídí té posádce, pokud ještě v těch autonomních vozidlech, teď se bavíme o nějaké přechodné době, kdy tam ještě pořád bude volant a ruční řízení, tak nařídí prostě teď to převezměte, je tam nějaká nečekaná, prostě napadlo půl metru sněhu, naše auta si s tím sami nevědí rady, prostě něco s tím dělejte vy, ale jinak si myslím, že to může skonvergovat do podoby, jakou má současné civilní letectví. Pan profesor Wiedemann? No, já jsem chtěl říct možná něco podobného, ale to je předpoklad, že všichni jako budou umět, nebo většina lidí bude umět řídit auto. A to nebude pravda. Děti našich dětí už nebudou mít řidičáky, oni zkrátka to nebudou schopni. A bude to zbytečný, takže to postupně vyhyne, jenom pár nadšenců bude pořád jezdit na těch veteránech a to se zastaví doprava a oni se projedou do nějakého kopečka z kopečka a to bude celý. A budou ještě se jako předbíhat a já umím ručně řadit a ty tam máš automat. A jako to bude tak asi všecko. Já mám teda takovou to představu. Za 20 let děti našich dětí už nebudou umět řídit auta. Děkuji, máme dotaz? Tamhle máme přímo od kamery, výborně. Respektive já budu tlumočit dotaz pana doktora Zdeňka Moravčíka. Proč není ve společnosti snaha zkonstruovat inteligentní roboty, když simulace lidského mozku již je více než rok připravena? Otázka z komunikace z YouTube, bohužel další informace nemůžu poskytnout. Tak ví někdo, který rok má na mysli tazatel? Proč není ve společnosti snaha zkonstruovat inteligentní roboty, když simulace lidského mozku je již více než rok připravena? Tak já myslím, že ona snaha, že to jsme zpátky u toho, co to je inteligence a co to je inteligentní robot. Já myslím, že ona snaha zkonstruovat inteligentní roboty je, ale v současné době prostě ten výzkum a ta konstrukce jde tou cestou té specializované, té takzvané slabé umělé inteligence, prostě protože snaha nebo představa, že do 3 let tady zkonstruujeme skutečně tu silnou umělou inteligenci, to je iluzorní, to prostě se nestane. A dneska ta výzkumná pracoviště jdou prostě tou cestou, tak soustřeďme se na chirurgický podpůrný robot pro operace žaludku, nebo soustřeďme se na autonomní vozidlo. Takže ta snaha tady je, ale jde jenom jiným směrem. Pane profesore? Já bych ještě se chytil toho slova, že simulace lidského mozku je známá. No, není známá odborníkům, protože v odborné literatuře se nikde o tom nepíše, na konferencích se o tom nemluví. A ještě druhá věc, co to je simulace lidského mozku? Protože jestli budu mít nějaký model, kde blikají neurony, tak to už taky do jisté míry může být simulace, ale my ten, jako bychom ho museli, ten simulátor, ukázat, že se osvědčuje při řešení těch úloh, které považujeme za těžké kognitivních úloh, a to je ten grál umělé inteligence. Takže nestačí simulace samotná, ale musí být nějak ukázáno, že ta simulace má význam pro řešení těchto úloh. Děkuji. Máme dotaz? Ano, prosím, v druhé řadě. Dobrý večer. Já bych trošku odbočil, já bych se chtěl zeptat, jestli tato individuální doprava, jestli jednou v časovém horizontu nedovedu určit, jestli jednou nenarazí na ekologický strop. Vidíme to třeba ve městě, jo? Když jdeme po ulicích, tak ty ulice jsou naprosto už zacpané a ty auta stojí. A já, když jedu na kole, tak já je předjíždím. Děkuju. Pane profesore? No, já myslím, že opak je pravdou, respektive očekáváme, že to bude naopak, že tyhle auta nebude mít význam ho vlastnit asi, protože to auto přijede prázdné, odveze vás, kam potřebujete a zmizí. Odjede zase, nebude zaplňovat ulice. Takže stejný nebo menší počet aut obslouží daleko více lidí a bude to mít blahodárný efekt na životní prostředí. A to se předpokládá obecně v těch studiích.
Jestli můžu, já bych poopravil pana profesora, to auto nepřijede prázdné, to auto přijede s dvěma sousedy, kteří zrovna potřebují jít stejným směrem. Čili my musíme hledat prostě sdílení těch prostředků, sdílení zdrojů, který máme, a k tomu, jak si nám ty algoritmy inteligentní mohou hodně pomoci. My jsme tady mluvili o těžkých úlohách, které budeme řešit, a já si myslím, že jednou z velmi těžkých úloh je strojové učení, získávání prostě znalostí z dat, které potom mohou sloužit k tomu, že optimalizují sdílení zdrojů. A to je ta cesta dopředu, čili aut bude míň, protože je budeme sdílet. Budeme potřebovat méně cestovat, protože řadu věcí vyřešíme prostřednictvím internetu a prostřednictvím virtualizace našeho prostředí. A ta auta budou navíc na elektřinu, čili nebudou nám ani tolik ničit to životní prostředí. Takže snad se dočkáme toho, že ta umělá inteligence přeci jenom k něčemu praktickému pro nás přispěje. Ještě tam máme, paní magistro, prosím. Já bych to chtěla jenom okomentovat, protože až dojde k tomuto ideálnímu stavu, a já doufám, že skutečně to tady takhle společensky využijeme, tak z právního hlediska tam dojde k mnoha významným otázkám, zejména týkajícím se soukromí, protože jak my se dozvíme, že zrovna naši sousedé jedou tím stejným směrem, kam my potřebujeme jet, a bude velká otázka bude, s kým vším budeme chtít sdílet data a jestli bychom nemohli právě umělou inteligenci potom využít k tomu, aby ta data jaksi schovala před těmi, komu je nechceme ukázat. Tak, pan v první řadě měl dotaz. Já se chci zeptat na tu vaši představu o tom carsharingu, jestli to náhodou nenarazí na bariéru toho, že někteří lidé chtějí toho svého koně jakoby vlastnit. Protože i dneska vidíte, že spousta aut je v ulicích, stojí tam většinu dne a podle nějaký statistiky je to asi 90% zkrátka času vlastně toho auta je jenom stání na ulici, takže jsou to vlastně jakoby promrhané peníze. Tak jestli náhodou tady není ta bariéra, že se přesto ten carsharing jakoby nepřeklene a že zůstane jenom v nějaké menšině. Děkuji. Pane profesore, prosím. Určitě, protože v lidské povaze není sdílet věci. V lidské povaze je ty věci vlastnit a případně se o ně starat. Já jsem teďka nedávno jsem byl v Číně, kde ve městě Xi'an je obrovský boom sdílení kol. Je tam několik firem a jsou tam desítky tisíc kol. Byla to na začátku skvělá idea. Momentálně je to tam v katastrofální situaci, protože ta sdílená kola se válejí úplně všude, spousta z nich je rozbitých, spousta z nich ukradených, tam ten systém je takový, že oni je můžou nechat jako kdekoliv legálně, tam nejsou žádná stanoviště, je to velmi levné, je to na mobilní telefon, takže každý to dělá. A teď městská rada řeší problém, co s tím, protože momentálně ta sdílená kola, o která normální člověk by nezahodil svoje kolo tam do prostřed ulice, ale takhle oni tam s nima jednají, tak teď řeší, co s tím a jak to vlastně potlačit nebo nějak regulovat. To na začátku si mysleli všichni, že to je skvělý nápad, a teď se ukázalo, že ne. No a otázka je, jako, co udělat, aby to s těmi sdílenými auty nedopadlo taky tak. Že? Tak dobře, tak ty můžou patřit pod nějaký dispečing, ten dispečing se o ně bude starat. Ale ještě zajímavá věc, já jsem četl nějaký výzkum, proč vlastně lidi jezdí autem tam, kde by stejně dobře, levněji a dokonce i rychleji mohli dojet hromadnou dopravou. A výsledek byl, že tam je významná psychologická role, že člověk má rád kolem sebe svůj soukromý prostor, do kterého nepouští ty ostatní. A tohleto je, na tohleto ten carsharing narazí taky. Protože prostě to sdílení není současným lidem, nevím, jaký budem za 50 let, ale současným lidem to není vlastní. Moc děkuji. Máme dotaz tamhle vzadu, slečnu, prosím. Dobrý večer. Mě by zajímalo, jaká bude mít případná robotizace průmyslu nebo implementace průmyslu 4.0, jaké to bude mít případné globální socioekonomické dopady. Není to něco, co by ještě zvýraznilo socioekonomické nůžky a prohloubilo nějakou jako chudobu zemí, rozvoj zemí nebo zemí třetího světa a naopak ještě zvětšilo hegemonii západu nebo bohatého severu?
Ano, tak proč jsou národy bohaté? No samozřejmě to jsou zase obavy, které se také objevují a budou vyžadovat určité úsilí a určitou analýzu, protože máte pravdu, že ten průmysl 4.0 v té podobě nebo společnost 4.0 v té podobě, jak se prezentuje, je docela jaksi účinná nebo směřuje pro zlepšení života v rozvinutých zemích. Tam, kde to tak není, tak tam zřejmě budeme muset nějakým způsobem pomáhat. Nemyslím tím, že bychom tam dávali peníze, ale budeme muset pomáhat například s jejich systémem obživy, získávání vody, přesunu lidí, čili i ty myšlenky se tam uplatní, byť v modifikované podobě. Nebude se tam vyrábět, ale bude se prostě těmito principy získávat voda, zásobovat pole, získávat potrava pro ty lidi. I ty studie dnes existují. Z hlediska produkce průmyslové samozřejmě ten rozdíl tu bude viditelný, zejména když tomu třetímu světu nepomůžeme. Děkuji. Moc děkuji, máme další dotazy. Poprosím tady, paní už se hlásí další dobu. Děkuji. Já bych se chtěla zeptat na standardizaci té slabé umělé inteligence. Vím z různých výzkumů a studií, že například ta inteligence prostředí, to, aby nám pračka sama vyprala a lednička objednala chybějící potraviny, vlastně ztroskotává na tom, že chybí standardizace a všichni výrobci si vlastně to plánují, ty mechanismy na vlastním písečku a proto ty systémy nejsou schopný mezi sebou komunikovat. Týká se to částečně těch autonomních vozidel, protože ty autonomní vozidla musí vlastně obsahovat nějakou standardní technologii, aby byla schopná auta od různých výrobců spolu komunikovat. Tak bych se chtěla zeptat, kde je ta standardizace největší, tož předpokládám, že asi v průmyslu, a kde naopak se nedaří ty standardy pro vzájemné propojování té slabé umělé inteligence jako dohodnout. A když věřím, že to je spíš otázka na aplikovaný výzkum, než na základní. Moc děkujeme za zajímavou otázku. Jak je to s těmi standardy? Je na to tlak z nějaké strany? Tak já myslím, že to není ani otázka na výzkum, ani na ten aplikovaný, to je hodně firemní záležitost a asi to bude tak, že prostě ta nejsilnější firma prosadí ten svůj standard, jo? Takže dneska máme Apple HomeKit a Google má nějaký svůj systém a pravděpodobně některá z těch společností zvítězí a ostatní se k němu přidají, jo? To je jako třeba nabíjení bezdrátových mobilních telefonů, existují různý standardy, měli jsme standardy na videokazety, některý přežili, některý ne, či pravděpodobně tohle bude ten systém, protože si nedovedu dost dobře představit, že by to někdo dělal zhora, že by prostě někdo přišel a řekl, uděláme standard pro komunikaci chytrých zařízení a ten standard bude vypadat takhle, či ten se vytváří ze spoda, takže já myslím, že nejdřív se musí vytvořit ty technologie, pravděpodobně na začátku nekompatibilní. A až ty výrobci budou sami cítit, že by bylo vhodné, aby ty zařízení spolu komunikovaly, tak potom začnou tlačit na ty standardy. Čím si to bude ze spoda. Moc děkuji za reakci. Tak ano, pán kolega přibližně uprostřed se hlásil. Prosíme o mikrofon. Já myslím, že mám takovou konkrétnější otázku. Ne moc do budoucna, spíš do současnosti a taky do Čech. Naši fotbalisti sice vyhráli s Islandem, ale nepostoupili na mistrovství světa. My tady hovoříme o umělé inteligenci. Předpokládám, že jako Češi se budeme na jejím rozvoji snažit se podílet významně
A s tím souvisí ta moje konečně ta moje otázka. Kdy český tým přiveze nějaké medaile nebo aspoň dobré umístění z takového mistrovství světa robotů, kteří hrají fotbal. A jestliže by byla odpověď třeba ne, tak proč ne? Tak dobrá otázka. Taková mistrovství skutečně, pokud se nepletu, existují. Určitě pánové budou vidět, jak se umisťujeme a proč se neumisťujeme třeba lépe? Já teda osobně neznám žádný tým, který by v Čechách dělal Robocup, ale jako zase není úplně pravda, že bychom se neumístovali v soutěžích, že jo, nedávno kluci z ČVUT přivezli cenu někde ze Spojených arabských emirátů, nebo já nevím, kde lítali s dronama, nebo tady byla řeč o AlphaGo, ale nepadla řeč o jiném programu, který se jmenuje DeepStack, který hraje poker. A když se podíváte, kdo zatím stojí, tak zjistíte, že tam jsou vlastně tři kluci od nás, původně absolventi matfizu, kteří ten tým jako velmi silně podpořili. Takže ono není úplně pravda, že by jako náš výzkum nebyl vidět, ale v Robocupu si nejsem jistý, že by u nějaký týmy od nás soutěžili. No ale velmi, velmi dobře se umísťují studentské týmy na Eurobotu z matfizu a z jiných škol, takže... integrační disciplínu přes celou umělou inteligenci. A když se podívám na výsledky do Robocupu letošní třeba, tak tam vidím asi 4 německé týmy, které jsou od 2. možná do 7. místa. Takže mi to přijde trošku líto, že tam žádný český týmy nevidím. Pane profesore? Tak já bych chtěl říct, že určitě na to máme. Je to asi 10 let brněnský robotický tým vyhrál Robocup Rescue soutěž, bylo to i v CNN v hlavních zprávách, jenomže a teď řadu těch soutěží, kde se české studentské týmy účastní, je hodně, například teď je ta soutěž Amazon Alexa Competition, kde 110 nejlepších univerzit světa soutěží, a tým z ČVUT se dostal do finále mezi poslední 3 a to zatím na prvním místě, ještě to finále bude probíhat. Čili ty výsledky tady jsou, ale jestli bychom měli více pronikat, znamená to trošku změnit způsob financování výzkumu a univerzit. Jestliže dneska ten výzkum se opírá o malé projekty, které jsou pro 2 lidi na 3 roky a ještě kolem to je spousta papírování, tak s tím na celosvětové soutěži neuspějete. Musí to být větší týmy, které dlouhodobě koncepčně pracují, zlepšují ty systémy a potom mohou začít pronikat na tu světovou scénu. Já myslím, že o řadu výsledků a pohárů přicházíme tím, že náš výzkum je rozdrobený, každý bojuje s každým o pár korun, místo abychom spojili síly do větších celků a vytýčili si vyhrávat na mezinárodním poli, nikoli vyhrát o 100 korun víc, než má soused o patro výš. Děkuji. Děkuji. Máme posledních 10 minut, takže určitě ještě prostor na otázky. Prosím, pán přibližně veprostřed. Dobrý večer, já bych se rád jenom zeptal, spíš taková filozofičtější otázka. Jak by to bylo zase s tím vědomím, kdyby jsme měli určit, jestli teda třeba ta umělá inteligence je vědomá, když vlastně my si můžeme být jistě o vědomí vlastně pouze sami sebe a nemůžeme určit, jestli třeba člověk vedle mě nebo jakýkoliv jiný člověk než já může, je vědomý, tak jak bychom to potom jakoby mohli určit, protože ta otázka mi přijde dost jako taková složitá, vlastně nemůžu si být ani já jistý svým vlastním vědomím, že to... Já vám naprosto rozumím. Já tuhle otázku si kladu taky často, co když vy všichni jste roboti a jenom já ne, nebo naopak, tak jak určit, jestli vědomí je nebo není? No, to je jedna z nejtěžších otázek a hlubokých, které má filozofické konotace a třeba i do etiky. Protože se někteří filozofové domnívají, že pokud by robot měl mít vědomí, tak to velice mění etické otázky. Například, jestli ho můžeme pak nutit nebo žádat po robotech, aby nám sloužili.
protože to budou svobodné bytosti a to bychom neměli po nich chtít. Takže ta otázka, jestli vůbec a když, tak jak mohou roboti nabít vědomí, je velice důležitá a s tím souvisí i otázka emocí třeba, anebo prožívání, jako jestli roboty mohou prožívat krásné okamžiky, tak jako my, a zamilovávat se a tak dále. To se považuje za takzvaný těžký úkol filozofie mysli. Nemáme na to žádné rozumné odpovědi. Teď jsem se před pár dny vrátil z konference, kde to byla konference filozofie a teoretická a umělá inteligence a mnoho filozofů tam meditovalo nad touto otázkou a byla tam jedna americká filozofka, která představila test na to, jestli nějaká entita má vědomí. Ten test ovšem spočíval, byla to taková zobecněná verze Turingova testu a v podstatě to spočívalo v důmyslném kladení otázek, aby ten interrogátor, ten, co se ptá, zjistil, jestli ten subjekt má ty vnitřní prožitky, nebo kvalia se tomu říká. A problém je v tom, že on je nemusí mít, ale může předstírat, že je má. A rozdíl mezi mít je věrně, jako v ryzí podobě, anebo předstírat, že je má, je, to se zdá, že se nedá určit. To se mě týká, tak já bych byl spokojený, kdyby to tak předstíral, že na to nemůžeme přijít, tak potom by to skutečně podle analogie s Turingovým testem znamená, ano, má vědomí. Ale k tomu jsme se ani opět nepřiblížili, jak to realizovat, tyhle záležitosti. Tak já si myslím, že je prostor na poslední dvě otázky. Máme aspoň jednu, dobře, výborně. Dobrý den, já bych se zeptal, jaké jsou největší úspěchy v Česku v tomto vědním oboru, jestli byste mohli třeba, co děláte vy a tak dále, jako něco, jako umělé inteligence. Děkuji, skvělá otázka, pojďme na to. Tak já už jsem některý z nich zmínil, že jako já myslím, že když se český autor dostane do časopisu, jako je Nature nebo Science, tak to je aspoň po vědecký stránce velký úspěch. Takže jakýkoliv výsledky, které jsou, že vyhrála se nějaká mezinárodní soutěž, tak jsou skvělý, takže můžu zmínit ten deep stack, jako který bych řekl dneska hodně vyčnívá v tom, že je hodně vidět, ale samozřejmě není jediný. Jo. Pojďte možná zopakovat, pane profesore, co se DeepStacku podařilo, v čem to bylo, jaká byla ta pravidla toho pokru tehdy? No to je první program, který dokázal porazit lidské hráče v pokru. Já úplně nejsem hráč pokru, že jo, ale o pokru se tak nějak pořád neví, jestli to je hra, anebo to je hazardní hra, neboli kde vlastně nerozhodují schopnosti, ale rozhoduje prostě jenom náhoda. A tenhle ten program trošku ukazuje, že to možná je jako skutečně hra, jakožto soutěž, že ty schopnosti můžou být důležitý. Čili to byl program, nebo je program, který dokáže porážet lidské hráče. Samozřejmě, nejsem takový znalec pokru, není to tak, že vyhraje každou hru, protože když mu někdo dá špatné karty, tak s tím nic neudělá, ale v delším horizontu je to hráč, který vítězí. Tak pan profesor Wiedermann, děkuju. Já bych nám komentoval, proč je ta výhra v pokru nebo umění hrát dobře pokr důležité. To je první hra, kterou ukázali, že umělá inteligence je minimálně tak dobrá jako lidská. A je to hra, která je s neúplnou informací, kde všechny předchozí hry pracovaly s plnou informací. A to blafování v pokru má smysl v tom, že zkrátka kdo umí dobře blafovat, tak vyhrává. To je velmi důležité při, řekněme, obchodních jednáních nebo politických jednáních, kde se samozřejmě také velmi blafuje při bankovnictví. Tam všude je to důležité. Takže proto si myslím, že toto je velký úspěch. A pak teda, proč jsme tak zarytě mlčeli,
jaké velké úspěchy dosahujeme, pač tady máme dva pány, kteří z vrozené schopnosti, skromnosti, jako nezmínili to, co dosáhli oni a nebo jejich týmy. A já bych jim řekl, aby zahodili vrozenou skromnost a řekli, co dosáhli, jako Honzo. Rozeznávání obrázku. Pane profesore. Robotika, co? Řekni, co tam děláte a v čem jste dobří. Tak já děkuju, když už jsem byl takhle k tomu vyzván, tak já dám jenom jeden příklad. Já myslím, že vy byste, našel byste spoustu vynikajících příkladů právě v těch specializovaných, v těch slabých umělých inteligencích a u nás třeba teď jeden z posledních výsledků, my jsme spolupracujeme na detekci rakoviny hlasivek nebo vůbec i jiných nemocí hlasivek, ale zejména to nádory hlasivek. Je to metoda, která z videokemografického záznamu hlasivek je schopná potom jako obrazově umělou inteligencí detekovat podezřelé případy a tohle to třeba umožní vyšetřovat mnohem víc pacientů, než kdyby ten doktor se na to jenom díval. On to ten doktor taky pozná, ale musel by se dívat na všechny pořádně. Takhle my mu to předtřídíme a on se potom podívá jenom na ty podezřelé případy a tohle třeba vedlo k tomu, že se může vyšetřit mnohem víc pacientů, protože těch lékařů, specialistů, kteří tohle umí, je v naší republice málo, asi 4 nebo 5, takže to třeba je teď poslední velký úspěch. Já bych krátce doplnil, že zrovna tento týden jsem o videokemografii točil reportáž, která ještě nebyla vysílána, takže sledujte Vědu 24 a dozvíte se, jak to přesně funguje. No, já jsem to zmínil právě proto, že vím, že jste to měli. Jinak my máme i jiné výsledky, ale tohle jsem zmínil. Výborně, tak koukejte se určitě. Je to opravdu velice zajímavé a může to výrazně zvýšit detekci rakoviny hrtanu, která začíná na hlasivkách. Ještě by tady určitě byl nějaký úspěch. No, já se domnívám, že přispíváme k rozvoji umělé inteligence, jak tady hovoříme, o té, řekl bych, technické, základní, poměrně hodně. Z České republiky pochází celá řada zajímavých řešení, které jsou součástí nějakého většího celku. My totiž neumíme ten výzkum skoncentrovat na to, aby jsme sami vytvořili nějakého robota, který bude hrát na housle a předvádět kousky, které bychom nečekali, ale my dáváme kousky do těch větších systémů. Například málo kdo ví, že se v Praze vyvinul vlastně většina softwaru pro první adaptivní kardiostimulátor na světě. Dneska s tím běhají tisíce dětí po světě. Ten kardiostimulátor má tu výhodu, že nemusíte ho každý třetí rok u dětí měnit. A jak rostou, tak se adaptivně mění parametry uvnitř toho kardiostimulátoru a odpovídají velikosti těla a všem těm parametrům, který si ten kardiostimulátor sám naměří. To pochází odsaď, nikdo to neví, protože se to vyskytuje v celosvětových produktech nějakých světových firem. Nebo, prosím vás, málo kdo ví, že tady se vyvíjejí velmi dobré algoritmy na zpracování obrázku, ať již třeba u pana profesora Flusera, ale to platí také například Západočeské univerzitě, v Brně. Prostě tady jsou týmy, které umějí v oblasti zpracování počítačového vidění opravdu divy. A neví se o tom, protože nemáme finance na to, aby jsme je spojili a udělali něco světově průlomového. No zrovna tak si myslím, že jsme poměrně silní v plánování, rozvrhování. Pan profesor Barták je skromný, ale ta jeho škola profesora Bartáka je známá po celém světě, když přijdete někde k rozvrhování s omezeními, tak všichni znají jeho práce. My jsme třeba zase v tom plánování rozvrhování více zaměřeni na praktické úlohy, takže dneska už náš plánovač, rozvrhovač funguje v druhé výrobní hale u firmy Airbus, kde snižuje třeba časovou náročnost montáže trupu Airbus 350 o 10-12%, a to jsou obrovské peníze. Ale málo kdo o tom ví, my prostě přispíváme. Myslím si, že ten výzkum v těch jednotlivých týmech je na dost dobré úrovni, srovnatelné se světem, ale nemáme dostatek prostředků a vnitřní síly, abychom se spojili k nějakému velkému, gigantickému, viditelnému, spojenému, integrovanému výsledku. Děkuji.
pan profesor Vladimír Mařík. Prosím o potlesk. Magistra Alžběta Krausová. Pan profesor Jan Fruser. Pan profesor Roman Barták. A pan profesor Jiří Wiedermann. Děkujeme za pozornost a přejeme vám hezký a hlavně inteligentní večer.